ještě jednou. Nesnáším loučení, jsem dál a hlavně mě máš. Mě na tom záleží, to zlý a hloupý. Kaučet. Prostě chci poděkovat všem, co mě podporovali a posílali ty hlasy. Ty ani kde se nemyslel, že mu televizi tohle říkat, co jsem koukal. Tak jo lidi, nevydržel jsem to a chtěl jsem se s váma nějakým způsobem propojit. I když jsem myslel, že dneska točit nebudu, protože se cítím nic moc, jsem nějaký nemocnej. Ale prostě jsem vám chtěl vyjádřit svůj dík hrozně moc za tu podporu, co mi dáváte. Chci vám hrozně moc poděkovat ještě jednou, díky vám jsem se stal prvním výhercem Likehouse a můžete za to vy, jste nejlepší a chtěl jsem tady vám něco říct, trochu od srdce. Když jsem šel do Likehouse, tak jsem tam vůbec nešel s tím, že bych mohl vyhrát. Pro mě byl úspěch jen to, že jsem se dostal do televize a že jsem mohl reprezentovat sám sebe a ukázat, jaký jsem. A myslel jsem si, že prostě někdo vyhraje, já mu podám ruku a řeknu, že to bylo super. Ale postupem času mi přijde, že jsme se rozrůstali a rozrostli jsme se do takové komunity, kdy jsem si začal říkat, OK, je tady možnost, že bychom mohli zaútočit na první místo. Je tady ta šance tohle vyhrát. A věřím v to, že díky tomu, že já jsem upřímnej k vám a jsem normální kluk a na nic nehraju, tak věřím v to a doufám, že to na mě lidi a veřejnost a vy nejvíc ocenila a oceňujete. A věřte mi, že takový budu furt. Já jsem prostě takový kluk z vesnice. Takže chci vám prostě znovu jenom hrozně moc poděkovat. Díky vám jsem mi splnil sen. A teď si můžu plnit další sny. A vyrábět pro vás další content, takže doufám, že budete sledovat a že vás to bude bavit. A nezapomeňte. Najeni se. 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 Protože Jenis je hrdina.